Vanic. Ano, jsou asi... A oni měli další, ty vole. Ča. Vejce debilní. Co? Nepojíš jako kot. Tyjo, ty tady stojí dobře. Ty vole, jako kde jdeš, vole, ty píčo tupa? A netrubí. Ty furt mě klakson. To jsem si měl původní kutvarný z toho. Jako... Píča, vole, se planceš tady, kurva, čuráku, vole. Surprise, motherfucker! Jako jedeš? Šmaria, vole. Předjíždáš. Jedeš kde jako? A jinak tíž nešíbe, vole. Tady jak stojíš jak píča, ty kundo. Jako píča, hoši, vy jste ale dementi. Co bude? Je Kristova noho, vole. Kurva, ale kdyby se pohl, piča, vole, to té... Píča, ty jsi dobrý kokor, vole. Vole. Ty jo. Tato. No ale jako... Píča, ale vy mě serete, čuráci, jako jeďte do prdele. Jej do píče, čuráku.
Pičuráku, piča vole. Já jsem se dosral. Pičusu vole. Kurva.